vážení diváci, televize H5N1 vás vítá u televizních zpráv. Na naší první zprávou vyrazil reportér do terénu, aby zjistil, proč slepičí vejce obsahují menší procento bílku než v dřívějších letech. Ale slepic si stěžují, že vlivem horkého léta mají vajíčka o 2,8% méně bílku, než tomu bylo v roce 95. Co nám k tomu řekne ředitel výzkumného ústavu v Praze Jan Kohoutek? No ano, je to skutečně velký problém letošního roku. Museli jsme zlevnit vejce z 2,35 na 2,33, protože jinak by velkoobchody kupovaly vejce od distributorů ze zahraničí a vypadá to, že budeme muset snížit počet zaměstnaných slepic. Opravdu nemile. A co nám k tomu řekne tady spotřebitelka? No, takhle malý vajíčka už jsem dlouho neviděla. Naposledy, když se přede mnou svlékl manžel, to za komunistů je měli chlapi větší. Paní, ale my se tady bavíme o jiných vejcích. A co, vejce jako vejce? Ha! No, tak dobrá. Pro televizi H5N1 a Znochkezub a Ketiv Chirl. Naše druhá zpráva je o odvážném muži z Čimic, který začal držet měsíční protestní hladovku ve stopách Mahatma Gandhiho za světový mír. Náš kameraman se za ním vydal přímo do terénu. Vážení přátelé, vydali jsme se na úžasné místo. Vydali jsme se za nejslavnějším člověkem této doby, za Vítem Ulrichem. Jde ve stopách Gandhiho. Drží protestní hladovku, aby zachoval mír na celém světě. Je to od něj úžasný čin. Celý svět na něj myslí a drží mu palce, aby to zvládl. Protože celý svět by mohl být v míru. A to je neuvěřitelná věc, přátelé. Tak sedí támhle, zádu za plotem a medituje. Vidíte ho? Co to dělá, vážení přátelé? Co to drží v ruce? On si něco dává do pusy. Jdem, Bebo, jdem. To velmi mi divné. By přeci neměl dělat, když drží protestní hladovku. Pojď. Pane Ulrich, co nám k tomuto můžete říct? Držím hladovku za světový mír. Tomuhle říkáte hladovka? To není hladovka. To je hladovka. Já mám zdá, to mám na motivaci. Největší světový podvod. Tohle není motivace. Vy podvádíte celý svět, pane Ulrich. Celý svět. To teď ani nejím. Držím hladovku za světový mír. Jdem, tohle nemá smysl. Pro televizi H5 David Štrup. Počkejte. Nyní sport. Vyrazili jsme za českým reprezentantem Milanem Barošem, poté co ho vyhodili z anglického týmu Aston Villa, jak to bude s jeho nynějším angažmá. Můžete na tomu něco říci? No, můžu. Teď kopu za Eurotel. Myslíte tedy pražskou Spartu? Ne. Myslím tím, že kopu za Eurotel. K tomu si myslím, že není co dodat.